středověké tradice udržují šardice. Důkazem bylo toho mimo jiné letošní zarážání hory, které má právě v této oblasti kořeny a probíhá už od 14. století. V Šardicích je to možná jedna z nejstarších vůbec na Moravě, protože Jan Jindřich, bratr Karla IV., to byl markrabě moravský, tady pro Šardice, speciálně pro úsek Kamenné se to jmenuje, který to patřilo Lichtenštejnům, takže to nebylo šardické, vytvořil první horenský zákon a první horenský řád a zarážela se hora. Celý tento obřad je znamením, že do vinohradů až do vinobraní nesmí vstoupit nikdo, kromě samotného vinaře a takzvaných hotařů. Ti mají za úkol ohlídat vinohrad před zloději a špačky. V dnešní době se jedná převážně o symboliku, ale v historii se za porušení zákazu vstupu přísně trestalo. Za vstup do cizího vinohradu hrozilo utětí nohy, za utržení hroznů utětí ruky a výjimkou nebýval ani trest nejvyšší. Za první, nikdo nebude dělat v nedělu a sváteční dní, dnes vím, stejně jako jediný vinohrad. Pracovní dní je pak třeba svou práci včas ukončit a po zvonění klekání nejpozději. Co se týče programu, kromě samotného zarážání hory, nechyběl ani tradiční slib hotařů, vystoupili mužáci ze Šardic, ženský sbor Voničky, folklorní soubor Šardičánek nebo místní cymbálová muzika Denice. Snažíme se to podporovat, protože ten folklor má tady dlouhou tradici. Vlastně jsme na Jižní Moravě, takže v každé vesnici tady v okolí je tradice krojů, tradice těch hudeb, cymbálek, takže snažíme se to samozřejmě podporovat tím, že podporujeme hlavně děti, mládež, ale i ty seniory, kteří vlastně jsou nositeli té tradice, my si pamatují, jak to dřív bylo, takže to se snažíme všechno podporovat. O organizaci akce se postaral Mendelův vinařský spolek Šardice, který se v obci stará kromě výroby kvalitních vín, taky třeba o kulturu a zachovávání tradic. Tak ten spolek je hlavně propagovat víno v Šardicích, protože tady to bývalo trošku zvykem, že se dělalo víno v pozdější době z lecčeho, tak prostě zlepšit vinařství a zavést jaksi takový pořádek do toho. Letošní ročník se pokusila překazit bouřka, té se to ale rozhodně nepovedlo. Organizátoři byli připraveni taky na tuto variantu a zarážání se z areálu za starou školou přesunulo pod střechu, kde proběhlo všechno podle plánu. Je to taková nádherná pozvánka na ty naše hody, které se konají na svátek svatého Michala, což je vždycky na přelomu září a října. Ty hody mají dlouhou tradici, ale to se nám můžu všechny pozvat, máme 4 strašně šikovné stárky, kteří mají všechno už připravené, chystají žít tím, ti děcka jsou to vlastně členové cymbalové muziky, kteří skutečně od malička k tomu folkloru mají vztah, takže všechny srdečně zvu k nám na ty hody, které budou na svátek svatého Michala.